nemáš najít? Ty jsi ve skříni. Ano, za how to get out. Jak je baterka? A tady je na stole máš. Pak F-kem zapneš. Podívej se na mě. Jo, ty vypadáš tak na 8. Že nejsem černej. Ne, nejseš, neboj. Potřebuji baterku. Já jsem tak. Kde seš? Já jsem to. Crucifix! To je rádio. Kde střílí? Kde? Přijde na mě! Já vypnu baterku, jo? Já taky. To přebylo něco po vodlaze. O to tady furt je! Kde střílí? Kde jsi tu? Ve stříni. Kde jsi ty? Ve stříni. Kde je skříň? Co zvládneš? Jak to ne? Žiju. Ve skříni. Zkus to vrknout. Krucifix, krucifix. 3, 4, 8, 3. Zavři! Je to zavřený! Není. Teď to je. Auto French. Kde je ten kříž? Já mám v ruce. Vem to, použij ho. A jak? No prostě se ho dej, dvojku, do inventu. Já ji mám v ruce. Utíkej! Koukej na druhou stranu. No, hele. Utíkej! Odstup se dala, odstup se dala! Dobrý, tak teď už. Zavřel. Bacha, za tebou! Koukej na ní. Běhá. Kde seš? Já jsem se do tebe. Křížuj. Je tady. O, dobrý, tak chceš se podívat? Aha. Máš to tady na zemi, dej mi kříž, já budu držet pozici. Drž pozici. Odstup! Já jsem mrtvej. Pevo. Jak ti mám nějak revivenout? Rate your experience. 3. My teammate is useless. Ani slovo. Mění se. Stří? To je schovaný? Nechoď tam. Už to zpívá. Už je to vždy jako blízko, že se natahuje na útok. Tady není jak se schovat, vole. Už nemám internet. Dobrý, do stříje. Žeš? Takže možná ten klíč může být. Problém, Bebo, do stříje. Zavři. Já dostal se čeká do těch pokoje. Běžím. Pojď.
Já jdu do druhý. Počkej, a telefon můžu už dropnout. Jo, tam pro mě je musím tady to už taky. Oh, oh. Ne! Já jsem si podíval. Jdeme, prosím. Tak pojď, ale zavři se. Ona mi zamknula skříň. Aha. Jeez. Vremkni auto. Musíme mu dát kolo potom. Jo, kolo, benzín. Ty vole. Podaj za nás! Já vím! Pojď se zavřel. A. Tak to musíš prorazit, prej. Čekej na mě, ne, čekej na mě! Jej! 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 Jej!